Sex koučka Gaia nám v intimní poradně radí pravidelně. Nejinak tomu bude i dnes. Dobrý večer. Krásný večer. No a první dotaz nám poslala Zuzka a ráda by se zeptala na svého přítele. Chodíme spolu 1,5 roku. Jemu je 42, mně 22. Narodil se nám syn před 3 měsíci. V těhotenství jsme spolu nespali, protože mi to bylo nepříjemné a bolelo to. Ale teď už jsem v pořádku a chtěla bych, ale on ne. Důvod mi říct nechce a mě to trápí. Přitom si nemyslím, že by nemohl. Ráda bych věděla, čím to je. Jestli tím, že už nevypadám jako dřív, nebo nedej Bůh, má jinou. Docela mě zanedbává a to i přiznal, jenže se tím nic nezměnilo. Vím, že po 40 mají muži problémy, ale on jako farmaceut by si s tím dokázal poradit. Mám prý jen čekat, ale jak dlouho? Můžete mi říct svůj pohled na věc? Tak tam je, byť je tam hodně informací, tak některé mi chybí, ale pokusím se. Zřejmě po půl roce chození s partnerkou s nápadně velkým věkovým rozdílem vlastně se objevilo těhotenství, takže nevím, jestli ten muž třeba není naštvaný na to, že to přišlo nečekaně, nevím, za jakých podmínek si to miminko pořídili partneři. Navíc v době, kdy kulminuje biochemie, začala partnerka odmítat. Takže tam já bych se jako muž možná naštvala ještě víc a ještě víc bych se zapouzdřila. Jo? Takže možná je v tom třeba prostě zlost, emoční problémy. A možná tam nebylo řečeno, jakým způsobem se té partnerce změnilo tělo po porodu a ty 3 měsíce přeci jenom od porodu je krátká doba na to vrátit všechno takhle rychle zpátky, takže je možné, že skutečně třeba jestli přibrala 20 kilo, řeknu, tak může to mít velký vliv na to, jak ten partner najednou vnímá tu ženu. Kor, když si vybíral o 20 let mladší s tím, že chce prostě mladší partnerku, která vypadá mladě. Takže možná bych pracovala s tím, že co můžu udělat pro to, aby jsme se vrátili k pravidelnému sexuálnímu životu. A možná bych i hypoteticky přijala variantu, možná tam nějaká partnerka je, zkusím zabojovat. Jo? Spíš takhle jako proaktivně.